V rámci projektu Můj první gól jsme se podívali do Bílovce. Město leží v Moravskoslezském kraji a jeho hlavní dominanty jsou radnice, kostel svatého Mikuláše anebo socha svatého Jana Nepomuckého. Ale my jsme tu kvůli fotbalu, protože nejeden prvoligový fotbalista začínal svou kariéru právě tady. Vlastně spíše tady, ve školním sportovním klubu Bílovec. Na hráče jako Hejda, Coufal, Cvernová nebo Kaša jsou tady náležitě hrdí a snaží se o to, aby i další odchovanci nakoukli do profesionálního fotbalu. A více k činnosti klubu nám řekne sportovní ředitel Petr Gelnar. Pane Gelnare, v těch menších městech je často velmi důležitá spolupráce právě například se školami. Tak jak jste na tom vy tady? My tady v Bílovci máme dvě školy základní, která vlastně jedna je kousek od hřiště a druhá škola je trošku dál, kde je vlastně sportovní hala, což je vlastně naše sídlo. Spolupracujeme s touto školou, kde vlastně kluci chodí do sportovních tříd, kde mají rozšířenou výuku tělesné výchovy. Máme tam i holky, které se věnují volejbalu, takže aspoň je to takové vyrovnané. A s těmi většími kluby tady v okolí jste také v nějakém kontaktu? Máme spolupráci s SFC Opava, což je podmínkou vlastně klubu, aby jsme měli návaznost na dorostenecké kategorie, jelikož máme u nás jenom kategorie v krajském přeboru, nyní snad v divizi, takže spolupracujeme s SFC Opava. Dále tady jsou velké kluby jako Baník Ostrava, takže když mají vyhlídnutého nějakého hráče, tak určitě mu nebráníme v jeho dalším růstu. To znamená teda, vy hodně spolupracujete teďka se školama a máte nějaký upravený programy? Pracujeme se školama, většinou taháme, protože máme jako škola, měli jsme 5 hodin tělesné výchovy, teď máme už jenom 4, takže měli jsme režim upravený, od co říká dvojhodinovek tělocviku, kde jsme mohli si dělat některé věci a na to navázat na odpolední trénink. Dneska mám kolegů, které učí se mnou a které byli moji žáci a božakyně, jo, takže asi přes 60 našich absolventů z prvních tříd má vysoké školy. Děláme to všechno proto, aby jsme připravili děcka, co se týká pohybových dovedností, na stejné úrovni jako velké města, jako velké kluby. Jo, což se nám daří, protože když vemete Hejdu, má 5 titulů a je kapitán Plzně, když vemete Seidlera, je 7násobný futsalista roku kapitán, překonal tento rok rekord, co se týká počtu střelných bránek. Máme další, Kašu vyhodili a byl u nás a paradox je, že i Coufala vyhodili z Baníku a 8 měsíců byl v Bílovci, takže dneska je ve Zemu, takže další hráči jako Cverna, Wellner, nebo Limanovský, nebo Murín, to všechno byly ligové hráči. A 16 holek hrálo nebo hraje extraligu. Školní sportovní klub Bílovec má za sebou opravdu bohatou historii. A jak jsme i dnes viděli, tak snad i budoucnost. Tak zase příště.